Modlitba za spásu pro děti. Ahoj přátelé. Dnes se naučíme o speciální modlitbě, která nás přibližuje k Ježíši. Modlitba začíná uznáním, že jsme všichni hříšníci. Je to normální. Pak věříme, že Ježíš za nás zemřel na kříži, abychom mohli být spaseni. Prosíme Ježíše o odpuštění našich hříchů. Je to velmi zvláštní okamžik. Otevíráme svá srdce Ježíši, necháváme ho vstoupit a naplnit naše životy láskou. Přijímáme Ježíše jako našeho pána a spasitele. Je to velké rozhodnutí. Děkujeme Ježíši za odpuštění všech našich hříchů a za věčný život. Pojďme poděkovat. Je to krásný čas radosti a naděje. Modlitba za spásu nás spojuje jako přátele Ježíše. Jak krásné. Pamatujte, přátelé, můžeme s Ježíšem mluvit kdykoliv chceme. On nás poslouchá. Modlitba je jako klíč, který otevírá dveře k zvláštnímu přátelství s ním. S vírou a důvěrou se vždy můžeme obrátit na Ježíše a mluvit s ním. Sdílíme tuto modlitbu s našimi přáteli a mluvíme o Ježíšovi společně. Můžeme se o něm více dozvědět z biblických příběhů. Nikdy není příliš brzy poznat lásku a dobrotu Ježíše v našich životech. Každý z nás může být součástí tohoto krásného příběhu spásy. Když přijmeme Ježíše, stáváme se součástí velké rodiny. Učí nás být laskaví a starat se o sebe navzájem, jak on se stará o nás. Modlitba spásy je nádherný dar plný naděje a vnitřního světla. Tak nezapomeňte se modlit a každý den otevřít své srdce Ježíši. Modlitba spásy je začátkem úžasného dobrodružství s Ježíšem. Naši lásku k němu můžeme vyjádřit mnoha způsoby, včetně umění. Zpívání a sdílení dobrých zpráv o Ježíši je součástí naší radosti. Jako přátelé sdílíme, co se učíme a rosteme společně v lásce k Ježíši. Víra je společenství, kde si můžeme navzájem pomáhat. Pamatujte, Ježíš je s námi vždy a navždy. Nikdy nejsme sami. Život s Ježíšem je vzrušující a radostné dobrodružství. Můžeme s ním vždy mluvit kdykoliv a kdekoliv. Takže až skončíte, nezapomeňte, že vás Ježíš vždy miluje a pečuje o vás. Děkujeme, že jste se k nám dnes připojili. Brzy na viděnou, přátelé. S Bohem. Modlitba za spasení. Pane Ježíši, vím, že jsem hříšník. Věřím, že jsi za mě zemřel na kříži, abych mohl být spasen. V tuto chvíli tě prosím, odpusť mi všechny mé hříchy. Otevírám ti své srdce. Přijď do mého srdce, Ježíši. Přijímám tě jako svého pána a spasitele. Děkuji ti, Ježíši, za odpuštění všech mých hříchů a za věčný život. Ve jménu Ježíše, amen. Biblické příběhy, učení a podobenství Ježíše. Přijďte si poslechnout mluvená slova Ježíše na Ježíšov slova.com.